Už tam budeme. Ještě kousek. Já mám strašně těžký baťoch, já už nemůžu. Tak se ho vyměň s panem učitelem. Díky, nechci. Petře, pohni! A nehraj si pořád s tím telefonem, nemůžeme na tebe pořád čekat. Já jsem v telefonu našel takovou zajímavou funkci. Dělej, už se smívá. Už tam budem. Ta je veliká, tady můžeme přespat všichni. To je hezká jeskyně. Konečně můžu sundat ten baťoch. Tak vybalte si spacáky, jako ty se běž ještě vyčudat. Jasně, kam mám jít? K nějakému stromu. Tak a vyspěte se, zítra nás čeká náročný den. Dívej, tady se dá nastavit jiný rok, třeba 2050. A jde to i to zadu. Jde? Fakt? Něco zkusíme. Uvidíme ráno. Vypni to, já chci ještě spát. Já musím na záchod. Pomoc! Pomoc! Co je? Co se děje? Tam, pomoc! Koukejte se! Tam je přece! Kdo to sakra je? Co budeme dělat? Utečeme! Budeme bojovat! Zkusíme nabídnout svačinu. Já mám řízek. Vypadá to, že zvolává další. Můžete mi někdo vysvětlit, jak jsme se dostali do pravěku? To Petr, on si hrál večer s tím telefonem. No já jsem zkoušel nastavit budík dozadu, co to udělá. No doufám, že to půjde vrátit zase zpátky. Dívejte, oni se třesou a se zimou. Já mám sirky, rozděláme oheň. Už to hoří. Můžete jim sirky dát, já mám ještě jedny. Co to dělají? Někdo se k nám blíží. To asi nebudou kamarádi. Co teď? Já se chci na záchod.
Asi budeš muset chvíli vydržet. Budeme bojovat. Já vyjeveč muzikla. Zkusíme je oblákat. Kláro, máš ještě tu vaštovku? Mám jich batohu, ale proč zrovna teď chceš vaštovku? Rychle, vytáhni. Asi budu trochu pomalčkama. Nevšimli si, nemáš ještě jednu? Mám. Ta pěkně letí. To je paráda, utíkají za ní. Já už to mám dost, já chci zpátky domů. To je fajn, mě už to taky nebaví. Teď vytáhni mobil a vrať nás zpátky. Hned to bude, už toho mám taky dost.